Tak dobrý den všem, vítám vás tady na přednášce o ovocných koláčích. Přinesl jsem dva fyzicky ukázat. Nějak je pak jako ukážu asi v ruce. Já se jmenuji Petr Stehlík a baví mě tady ta mikroelektronika, takže jsem vám o ní přišel něco říct. Mám ty Orange Pi počítače, jsem měl 3, takže jsem si říkal, že s nima mám nějaké zkušenosti a že vám můžu říct, co jsem si s nima užil a zažil. Takže vám teď krátce představím čínské klony Raspberry Pi. Raspberry Pi asi všichni známe, nemá cenu to představovat, dokonce jsem si nevzal ani fotku, ani fyzicky jsem si to Raspberry sebou nevzal. Věřím, že to všichni, kdo nezná Raspberry Pi? Dobře, všichni známe Raspberry Pi. Zajímavé je, že před 3 nebo 4 dny oslavilo své 5. výročí. Před 5 lety vydali tu první verzi. Teďka to v úterý teda oslavili tím, že vydali zase novinku Raspberry Pi Zero Wi-Fi. O tom jste asi slyšeli, četli na Rootu nebo někde. Takže tady to Raspberry je jakoby etalonem pro všechny ostatní kopie, klony a následovníky. Takže jenom krátce si prosvištíme jeho parametry. Oni byli pokusy o malé počítače už předtím, ale teprve Raspberry jakoby nastavil tu pevnou velikost té v podstatě platební karty 86x56 mm a hlavně nastavil dost nízkou cenu. Jo? Myslím, že předtím byly nějaké BeagleBony a takové nějaké pokusy a ty s tou cenou jakoby se jim nedařilo tu cenu snížit tak, jako se to povedlo té Raspberry Foundation, kdy řekli, že to bude stát prostě $35. Je zajímavé, že to je anglická firma, cenu nastavila v dolarech, ale asi mířili tehdy celosvětově. Takže řekli $35 a to byla naprosto fantastická cena, vlastně pro nás to bylo pod 1000 korunů, poprvé malý počet pod 1000 korunů a tím jakoby spustili obrovskou lavinu zájmu, plus teda mají výborný marketing. Raspberry Pi je dneska už ve 3. verzi, už je 64-bitové a vyřešilo nějaké dětské nemoci. Plus teda začali dělat malou verzi, takovou bez spousty konektorů a bez všeho, to taky znáte. Mají velice silnou komunitu, mají perfektní softwarovou a hardwarovou podporu, mají velké množství doplňků, krabiček, dodávají přímo třeba krabičky a všechny možné ty násuvné shieldy, kterým říkají klobouky a podobně. Mají samozřejmě výbornou dokumentaci. Všechno to běží na Linuxu, ale nějakým způsobem se marketingově propojili už i s Microsoftem, takže mají tam i Windows IoT Core. Zajímavé je, to dneska není zvykem, aby počítač někdo vymýšlel a vyráběl v Evropě, většinou se dneska všechno dělá v Číně, tak Raspberry Pi je v tom výjimkou, vyrábí to firma Sony někde ve Walesu. Dlouhou dobu si na tom zakládali, ale vždycky, když rozjíždí nějaký nový model a mají obrovský zájem, tak část vyrábějí v Číně. Ale říkají, že vždycky, jak už nemusí v Číně, takže už to pak dělají celé v Anglii. Takže je to jakoby evropský počítač. Je zajímavé, že za $35 je možné vyrobit, nebo za 35, Raspberry Pi Zero je vlastně za $5, takže za $5 je možné vyrobit v Evropě počítač. To je velice zajímavé. Říká se, že evropská síla je drahá a všechno možné, ale když se chce, tak to jde. No a teďka, jak oni s tím před 5 lety vyšli, tak to vybudilo jakoby zájem všech možných klonařů, lidí, co jsou ochotní vyrobit jakoby kopie, klony. Zvláště v Číně máme soudruhy, kteří jsou na to jakoby nažavení. A tak oni to dělali, protože vlastně to bylo pro ně nedostupné z té Evropy a drahé a tak. Takže máme tady celou řadu počítačů, které se snažili přiživit na tom ovocném názvu, takže máme Banana Pi, máme Orange Pi, pak je ještě NanoPi a pak už se teda, jim to bylo asi trapné, tak máme třeba Odroid, Pine 64 a další počítače, o kterých jste určitě slyšeli. Já jsem se nenamáhal to nějak srovnávat, protože to udělali jiní, jsou toho velké tabulky, i na Wikipedii existuje tabulka, ale jsou samozřejmě specializované časopisy, články a tak dále, jsou obrovské tabulky o mnoha sloupcích a řádcích, je to tam podrobně srovnané. To tady nebudeme řešit, já jsem přinesl přímo svoje pomeranče. Tady mám 2, Orange Pi 1 a Orange Pi 0, ale měl jsem ještě 1, 3, o kterém vám taky povím.
Takže od teďka o pomerančích. Orange Pie je dneska už velká rodina malých počítačů, dneska je tam 9 nebo možná 10 malých počítačů. Jejich domovská stránka toho projektu je orangepie.org. Hlavní prodejní kanál je zajímavě, že to je aliexpress.com, takový nějaký eBay nebo Aukro, nebo jak to nazvat. Ale funguje to velice dobře, prodává to přímo ten jakoby pán, co to vyrábí. A když mi třeba přišel ten první Orange Pie a já jsem si myslel, že to je nějaký jakoby náhodný prodejce, tak jsem mu, jak když vynadal, že na krabici napsal tu plnou cenu a že já jsem pak musel platit clo a měl jsem s tím problémy vlastně na poště 120, kde mi to zadrželi a tak, tak on mi říkal, stačilo říct, abych tam napsal jakoukoliv jakoby jinou cenu, to jsem asi neměl říkat nahlas. Na orangepie.org je fórum, kde si mají lidé o tom povídat, kde se snažil ten výrobce vybudovat komunitu, protože komunita je vždycky to nejdůležitější, co to jakoby udržuje naživu. Ale je to tam v nějakém webovém fóru, je to nesmírně pomalé, načítá se z nějakého čínského serveru a je to strašně pomalé, takže je zajímavé, že vznikla jakoby komunita na Facebooku, v nějaké tajné skupině, jejíž URL jsem vám tady přesně napsal, je to na pozvání, to znamená, vy tam napíšete, tam chcete, a oni vás tam hned přijmou, nebo nějaký ten člověk, co to vede, tam vás přijme, nějaký Maďar nebo někdo. A tam si jakoby můžete povídat, tam přes skoro 5,5 tisíce lidí je tam, takže tam jakoby hodně lidí a denně se tam řeší nějaké zajímavé hardwareové doplňky, softwareové image a tak dále. Takže jakoby komunita kolem toho Orange Pie existuje. Návrh a výroba toho Orange Pie je v rukou tady té firmy, kterou neumím správně vyslovit, Xunlong Software Limited. Dobré je, nebo úplně skvělé je, že to je open hardware a open software. To znamená, že někde tam na webu má schémata těch počítačů, které jsem vám chtěl dneska ukázat, ale našel jsem je narychlo, když jsem to psal. A software se snaží udržovat normálně na GitHubu, takže je to prostě jakoby víc otevřené než Raspberry Pi. Jo? Raspberry Pi se chlubí tím, že je taky open hardware, ale ve skutečnosti jsem slyšel, že svoje schémata uveřejňují a že ve chvíli, kdy je to jakoby zastaralé. Jo? Že když teďka vyšli třeba s trojkou, tak uveřejnili schémata ke dvojce. A že to jakoby schválně zdržují. Mimochodem, taky jsem se dočetl, proč neexistují vlastně 100% klony Raspberry Pi. A proč musí vlastně lidé vyrábět jakoby něco podobného, ale ne stejného. A důvodem prý je, že Raspberry Pi Foundation má jakoby exkluzivní dohodu s Broadcomem na dodávky těch čipů. To znamená, nikdo jiný jakoby si nemůže koupit stejné čipy a udělat 100% kopii. Takže existují tady tyto jakoby podobné náhražky. Pár slov k Orange Pie hardwareu. Podle mého názoru je ten hardware lepší, má lepší parametry, a je i cenově lepší, jakože poměr výkon cena je lepší než u Raspberry Pi. Jinak by to asi nemělo smysl ani jakoby dělat, ale za mě to je prostě opravdu lepší. Srdcem je procesor Allwinner H3, což je nějaký Cortex A7 s malý grafikou. Tady se ty názory různí, spousta lidí se ušklíbá, protože s Allwinnerem jsou špatné zkušenosti stran GPL a Linuxu, že jakoby nereflektuje moc na to GPL. Na malý GPU naopak lidi, nebo naopak, na malý GPU taky si lidi stěžují, že tam nejsou ta podpora pro ty drivery není dobrá a tak dál, ale co já mám zkušenosti, tak funguje plná akcelerace jak 2D i 3D, takže to je jakoby v praxi je to víceméně vyřešené. Teď k dalším parametrům. Raspberry Pi, já ho tady vlastně jakoby budu pořád jakoby používat na to srovnání. Raspberry Pi třeba končí na 1 GB RAM, což je dané zase tím Broadcomem. Tam prostě nikdy nebude víc než 1 GB RAM. U těch Allwinnerů není problémy 2 GB RAM. Takže pro někoho, kdo potřebuje víc paměti, je jasná volba. Orange Pie mívá na sobě, ty lepší modely mají na sobě eMMC paměť, což je mnohem rychlejší než ty microSD karty, které používá vlastně Raspberry Pi. Nejenom, že ty karty neustále odcházejí, že si lidi píšou na fóry, jaký přesný typ a konkrétního výrobce kupovat, aby to aspoň trochu fungovalo, ale vlastně jsou limitované na několik
na třeba 10 nebo 15 MB za sekundu. Tady ty eMMC paměti mají třeba 80 MB za sekundu, jo. Takže jsou mnohem rychlejší. To znamená, rychleji vám naběhne systém, když na tu paměť zapisujete, tak tam zapíšete víc dat za stejnou jednotku času a taky ta paměť jakoby vydrží, je konstruovaná vlastně na to, že se na ní zapisuje, když to ta karta paměťová vám prostě odejde. Další skvělá výhoda je rozlišení. Raspberry Pi je fixnuté na Full HD. Nikdy nebude víc než Full HD. To je zase limitované tím Broadcomem. Tady máme 4K Ultra HD rozlišení. Je tam přímo hardwareový dekodér toho nastupujícího vlastně H265 AVC, která vlastně teďka bude v televizi vysílat. Vlastně v Praze se od 1. března vysílá pokusný přechodový multiplex s DVB-T2 a to už vlastně by Raspberry Pi nemělo přehrát. Možná to softwarově nějak zvládne, ale tady ty Orange Pi hardware by to měly jakoby přehrát s hardwareovou akcelerací, což je zajímavé. Pro někoho, kdo si chce postavit třeba multimediální přehrávač. Je tu rychlý gigabitový Ethernet. Raspberry Pi má 100 megabitový Ethernet sdílený s USB, protože je přes USB, takže ještě s těmi USB porty sdílený o tu šířku pásma. Tady je vyhrazený gigabitový Ethernet, který opravdu jede 600, 700, 800 megabitů za sekundu. Jakoby už reálná rychlost aplikační. Je tu poctivý napájecí konektor, to je zajímavé. Raspberry Pi se drží toho napájení přes mikro USB konektor, který na to nebyl nikdy konstruovaný. A ty nejnovější Raspberry Pi 3 s těmi 4 64-bitovými přetaktovanými jádry žerou tolik, že Raspberry Pi doporučuje 2,5 amperový zdroj, což je mimo specifikace toho micro USB konektoru. Tady ten Orange Pi má od začátku normální zdroj a hlavně normální napájecí konektor, takže když řeknou, že tam má být 2,5 amperový zdroj, tak víte, že ten konektor se jakoby nerozstaví a že to funguje. Výborný je taky konektor na externí Wi-Fi anténu. Všechny ty Orange Pi desky, které mají Wi-Fi, tak mají na sobě konektor na externí anténu, takže můžete připojit třeba venkovní 20 decibelovou anténu a vysílat tím na Sněžku. Kdežto u Raspberry Pi pravděpodobně kvůli nějakým legislativním omezením ty konektory nejsou. Jsou tam třeba nachystané plošky na plošné spoji, ale nejsou. No a dále tu máme věci, které nemáme na tom Raspberry Pi. Na deskách je přímo mikrofon, infrared přijímač, pokud to chcete k televizi, tak dálkovým ovládáním to můžete ovládat infrared. Bývají tam SATA konektory nebo SATA rozhraní. Na každé z těch destiček jsou jedno nebo dvě tlačítka, reset tlačítko a ještě nějaké tlačítko. Bývají tam LEDky, takže vidíte, že ta deska žije, když to publikává, když to startuje. Na všech deskách, co jsem zatím viděl, je 3-pinové rozhraní, ke které můžete si připojit sériový terminál a vidíte to startovat. Takže vlastně to můžete jakoby vidět ty startovací hlášky, ladit při startu. To je taky skvělá věc. K softwaru. Výrobce podporuje, tady jsem měl napsat spíš dodává, nebo podporuje do uvozovek, diskové obrazy s operačními systémy na bázi Linuxu, to znamená, on tam typicky má třeba 6 nebo 8 operačních systémů a vy si říkáte, to je obrovská nabídka, ale když se podíváte pořádně, tak je to vlastně Ubuntu, Xubuntu, nějaké Ubuntu, Debian, Mint, něco a všechno je to vlastně to samé, jenom to má trošinku jinak nastavené desktopové prostředí, takže má tam nějaký, ten výrobce má jakoby nabídku desktopových i serverových operačních systémů, ale všechny jsou postavené na starém jádru 3, 4, něco málo, což vychází z toho, že jádro 3, 4 je jediné, pro které ten Allwinner jakoby udělal patche, aby to jakoby spustil. A taky tam má Android, to je taky výhoda pro někoho, kdo chce mít jakoby plně multimediální věc funkční hned. Kdy mám pocit, že na Raspberry do dneška Android není, nebo možná nějaký neoficiální. Tady naopak ty androidní image jsou vlastně ke každé té destičce je vždycky Android. Bývá to verze 4.4, co jsem měl já funkční, možná, že dneska jsou novější, to nevím, to je fuk. Ale je to jakoby funkční. Jo. Dobrovolníci potom berou ty základy a staví na tom obrazy jakoby funkčních přednastavených systémů se vším možným. Takže třeba existuje OpenLED, což je nějaká distribuce přímo do obývacího pokoje, že to jenom zapojíte do televize a funguje to jako multimediální skvělé zařízení. Ale to mnohem lepší ještě zdroj softwaru je Armbian, což je skupina dobrovolníků na Armbian.com, která podporuje neuvěřitelné množství tady těchto jednodeskových počítačů, tam je tabulka, kterou musíte rolovat, tam je možná 30 nebo 40 zařízení.
A oni pro všechno mají jakoby unifikovanou podporu a vydávají zase diskové image. A úžasné je, že oni mají nejenom na tom jádře 3-4, které opečovali až na poslední bezpečnostní verzi a kromě jiného s tama odstranili to debugovací rozhraní, které lidi nazvali, že je bezpečnostním průšvihem, kdy tam stačilo zadat nějaké slovo, něco jako debug, něco a stal jste se rootem. Tak to je všechno opečované, ale ještě mají i mainline kernel 4.9 něco, poslední verzi kernelu. Protože, jak na dalším řádku píšu, existuje ještě další komunita, která se jmenuje Linux Sunxi a ti makají na tom, aby se podpora toho hardwareu dostala do hlavního jádra a ten Armbian bere ty peče a vydává vlastně co nejnovější jádro. Takže když si koupíte některý z těch Orange destiček, tak jdete rovnou na Armbian.com, protože tomu výrobci s těmi starými OS Linuxy nevěříte. A na Armbianu typicky bývá třeba Ubuntu desktop s jádrem 3.4 a pod ním je Ubuntu desktop s jádrem 4.9. A ještě tam bývá poznámka třeba na 3.4 funguje všechno, na 4.9 nefunguje hardwareová akcelerace zatím, ale už fungují zase třeba jiné věci. Takže vy si jakoby můžete vybrat, jestli chcete staré jádro nebo nové jádro a podle toho vám funguje všechno nebo téměř všechno. Kdybyste se mě zeptali, který z těch 9 počítačů dneska si vybrat, tak já jsem přesně ty parametry neprocházel, tam je docela matoucí to označení, kde se to jmenuje třeba Orange Pi PC, Orange Pi PC Plus, Orange Pi Plus, Orange Pi PC 2, 2E, jo, takže tam je asi nejlepší si otevřít přímo na orangepi.org, tam má vlastně models, jakoby menu a projít si to prostě sám a vybrat si jakoby sám, jaké parametry potřebujete. Liší se to samozřejmě cenou a potom výkonem, jestli to je 1 GB, 2 GB a tak dále, to je jasné. Já vám ukážu ty tři, se kterými mám osobní zkušenost. Orange Pi Plus jsem si koupil kdysi dávno, stál poměrně dost, $39 a ještě jsem si k němu koupil vlastně tady ten jejich jakoby zdroj přímo s tím správným konektorem. Ale je to opravdu nabušená mašina. Na tehdejší dobu, je to asi 2 roky, to byla úplně nabušená mašina. Tady jsem vypsal schválně jenom parametry, které to má lepší než Raspberry Pi. Jo? To znamená, že to má všechno jako Raspberry Pi a navíc to má 5 USB místo 4, procesor běžící na 1,6 GHz. Mimochodem, všechny tyto maliny si zaslouží chladič na procesor. To je jako i Raspberry Pi se prodávají chladiče, ale tady je to jakoby, no to nemyslím vážně. Takže dobře, takže gigabitový Ethernet, SATA je tam, konektor i napájecí, EMC paměť a všechno ostatní. Napsal jsem o tom seriál na root.cz, můžete si ho najít podle toho Orange Pi Plus. Na několik dílů rozebíral jsem software, hardware a je to už zastaralé. Jo? Tehdy jsem třeba bojoval s hardwareovou akcelerací, dneska už je plně funkční. Druhý, který jsem vám fyzicky přinesl ukázat, se jmenuje Orange Pi One. Toto si myslím, že byla reakce na vydání Raspberry Pi Zero, tak nějak časově to odpovídalo. Zajímavé je, že to je, vlastně já ho mám tady, nemám tuto, abych vám to ukázal, a je o třetinu menší než Raspberry Pi, ale přitom zachovává ten samý výkon, jako mají ty ostatní velké počítače, takže tam pořád 4-jádrový procesor na 1,2 GHz, pořád je tam HDMI výkon, je tam Ethernet, je tam USB, všechno tam vlastně máte. Je tam i ten 40-pinový header, který je kompatibilní s Raspberry Pi, čili by na to měli nasadit ty rozšiřující karty od Raspberry Pi, rozšiřující hety. Ale stojí to strašně málo peněz. Jo? Je to pod $10, je to počítač pod $10 a přitom to funguje normálně jako desktopový počítač, můžete to přilepit žvíkačkou ze zrůk monitoru, zapojit HDMI kabel, do USB zapojit klávesnici myš a prostě můžete normálně pracovat. Máte v kapse celý počítač. Dá se prostě použít na široké množství úloh. Já jsem si k němu třeba připojil kameru, protože podobně jako Raspberry Pi má vlastní kameru, tak i tady ty Orange Pi mají rozhraní na kameru a nějakou vlastní 2-megabitovou kameru. Můžete se pak na to přijít podívat zblízka, takže já tam mám připojenou přímo tu kameru a mám to jako streamovací server. Plánuju to strčit k 3D tiskárně, že to bude jakoby streamovat ten obraz a vlastně to stálo $12 nebo $15 a funguje to jako streamovací server.
Může to být samozřejmě multimediální přehrávač, desktopový počítač, cokoliv podobné. Můžete to třeba přilepit na autíčko, které řídí Arduino a dát tomu rozpoznávání obrazu. Jo, bude to mít za $15, že ta věc vlastně uvidí prostředí okolo sebe a bude moci jakoby se navigovat vizuálně. A pak jsem přinesl Orange Pi Zero, což je ještě mnohem menší počítač, to je prostě úplně do dlaně, to je o polovinu menší než Raspberry Pi a pořád to má všechny ty rozhraní. Chybí tu akorát HDMI a jinak je tam prostě pořád úplně všechno. Je to ještě levnější, stojí to necelých $7, to je úplně neuvěřitelné. Je tam trošinku slabší procesor, je tam Allwinner H2, ale je to, myslím, binárně kompatibilní. Pravděpodobně tam odebrali jenom nějaké věci, nevím, nesledoval jsem přesně, ale diskový image na to existoval od Armbianu okamžitě, takže předpokládám, že to je binárně kompatibilní, že s tím nebyly žádné problémy. Jsou tady jenom dvě USB a chybí tu nějaké další ty typické věci, které tam dávají, ale oni jsou na tom 13-pinovém, když se ještě podíváme zpátky, tak nahoře je 26-pinový header, který je kompatibilní s Raspberry Pi tou starší generací, než tam dali těch pinů 40, takže pořád je to jakoby rozšiřitelné, ale dole je 13-pinový takový tenký header a na to vlastně ten výrobce vytáhl věci, které se mu nepodařily vměstnat na desku. Mikrofon, sluchátka, televizní výstup ke staré televizi, a tak dál. Je to poprvé, co se dá napájet ta deska přes micro USB konektor, asi zase se mu tam nevešel ten napájecí. Fantastická věc, poprvé je tu napájení přes Ethernet, jednoduše stačí ze spodu propájet dvě propojky a může to být úplně nádherný malinký server, kterému vede vlastně jenom jeden jediný kabel, jenom Ethernet, který zároveň tu věc napájí a zároveň to funguje, takže to někam zahodíte a prostě máte funkční server. A dělá se ve dvou provedeních 4,5 GB paměti. Na té 0,5 GB verzi je ze spodu připána ještě 2 MB SPI flash paměť. Tam se dají uložit další věci. No, zajímavé je, že lidi fascinovalo, že tam je 13-pinová rozšiřující sběrnice a hned přemýšleli, jak by ji roztáhli ven a začali se uveřejňovat nějaké amatérské návody, jak tam připájet mikrofon a připájet dvě USB. A ten výrobce to nevydržel a za necelé $2 vydal rozšiřující desku, která vypadá takto a vlastně se narazí na tu nulu a v podstatě tam rozšíří ty USB a ty všechny věci, co chybí. Takže to vlastně udělá tu jakoby jedničku, ten Orange Pi One, akorát chybí teda HDMI. A druhá věc, nějakého blázna napadlo, udělal si z toho síťový disk. A taky se o tom vlastně ten Číňan, co to vyrábí, tak on si čte ty konference a normálně ty fóra a tak a normálně reaguje na ty nápady těch lidí. Takže někdo řekl, co by se tam připojili hard disk, té nule by to bylo ideální, když to nemá HDMI, je to vyloženě serverová záležitost. A on prostě lidi poslechl a vyrobil takovou to rozšiřující desku, na které jsou zase všechny ty chybějící věci, co na tom procesoru jsou, to znamená další USB, video a tak dál, ale ještě je to prostor na mSATA, přímo nahoře vlastně zasunete mSATA disk a druhý SATA konektor, takže teoreticky by na tom šel spustit i RAID, nás v RAIDu a všechno by to jakoby fungovalo. No a teď už jenom teda, jak s tím začít, slíbil jsem, že řeknu, jak s tím začít. Začít s tou věcí je vlastně strašně jednoduché. Objednáte si to na tom AliExpressu, přijde vám to domů, to poštovné je jenom $3,5, takže to je hračka. Objednáte si k tomu zdroj přímo tam, anebo v tom případě Orange Pi Zero nepotřebujete ani zdroj, tam prostě dáte jenom nabíječku z mobilu. Z OrangePi.org nebo z Arbian.com stáhnete diskový image, zapíšete ho na paměťovou kartu, vrozíte kartu dovnitř, připojíte periferie a normálně to nastartuje. Takže jestli ještě mám čas, tak to můžeme zkusit tady přímo nastartovat. Nemám čas. Děkuju. Takže je to jednoduché a skvělé, je to velice levné a je to paradoxně dostupnější než třeba ten Raspberry Pi Zero, který se chlubí cenou $10, ten nový, co vyšel tento týden. Tak já jsem to přepočítal, on vlastně vyjde na $17, když si ho koupíte a i s poštovným, aby přišel sem, pokud ho vůbec seženete. A za $17 můžete mít, nebo za $15 můžete mít plně funkční, $13 vlastně stojí tohle a je to výkonnější, má to HDMI rozhraní a tak dále. Takže z mého pohledu ty Orange Pi jsou skvělou alternativou pro Raspberry Pi a hodlám je používat na všechno možné. To tady doporučuji vám. Takže dotazy, otázky? Ano, prosím. Zmínil jsi několikrát SATA. Ta SATA je tam připojená normálně skutečně na ten procesor, nebo je to zase nějaký USB ocásek? Ano, to je dobrá otázka, děkuju.
Ten procesor Allwinner H3 nemá nativní SATA rozhraní, takže to tam připojí přes v podstatě USB a mají most, mají čip, který převádí SATA na USB, nebo naopak, záleží, z které strany se díváš. A tenhle ten most, použitý třeba na tom Orange Pi Plus, který jsem měl jako první, nebyl z nejrychlejších, byl tam nějaký GLC830, který vyniká tím, že má maximální rychlost čtení omezenou na nějakých 28 megabitů a zápisu na 15 megabitů, takže to je docela líné, to se mi jakoby vysmívali, ale na to jako na načtení něčeho to stačí. Jo? Zajímavé je, že tady tento NAS, který udělal teď pro tu nulu, používá mnohem lepší čip, jo? Napsal jsem, že tam je EMS578, rychlý, a ten je opravdu mnohem rychlejší, ten umí 40 megabitů bez problému, a ještě je zajímavé, že má nějaké UASP podporu v Linuxových jádrech 4.9, kdy to tam ještě nějak celé mnohem rychleji funguje a funguje i smart a všechno možné. Takže tady tohleto rozhraní je lepší, ale pořád přes USB, ale lepší. Ano? Ještě tady nějaký dotaz, tak možná přečte. Která z těch desek má GPIO porty kompatibilní s Raspberry Pi? Otázka je, která z těch desek má ty rozšiřující pinové headry kompatibilní s Raspberry Pi. Já si myslím, že všechny, co mají 40-pinové, by měly být, všechny tady ty malé počítače se tím vždycky jakoby chlubí. Máme 40-pinový header, který je kompatibilní s Raspberry Pi. A když si člověk otevře ty přesné popisy a srovnává to, tak je to takové jakoby skoro, jo. Ale já nevím, já nemám koupený žádný Raspberry Pi head, který by na tom zkusil, abych jakoby mohl říct, tohle nejede. Oni se snaží vytáhnout na stejné piny, stejné signály, a pak je potřeba asi ještě to software nějak podpořit, aby třeba I2C nebo něco podobného fungovalo, ale obecně ti výrobci všichni říkají, že jsou kompatibilní, jakoby, neříkají nic s výhradou. Říkají, že tento header je kompatibilní s Raspberry Pi. Ale vyzkoušené to nemám, takže ruku do ohně nedám. Ještě něco? Tak ještě já bych se zeptal, ty jsi tam říkal, že to HDMI na tom nějakém z těch pokoláčů je lepší, protože zvládne i 4K. Tak bych se chtěl zeptat, jestli to máš taky vyzkoušené, to zvládne i něco jiného než ty televizní standardy. Například já mám monitor, který má rozlišení 1680 na 1050 a vím, že s těmi jednodiskovými počítači jsem hodně narazil, že prostě umí jenom 720p nebo 1080i a to je všechno. Tak vyzkoušené to nemám, ale všiml jsem si, že je zajímavý problém už v momentě, kdy máš monitor z DVI a použiješ DVI na HDMI převodník. To je přesně ono. Tak už, ale full HD monitor, ale pořád je to DVI monitor, tak už v té době nastává... Oni jsou dva způsoby, je tam totiž nějaký VESA režim a je tam ten televizní režim. Jedno se jmenuje nějak a jedno se jmenuje nějak jinak. Tak chtěl jsem vám ukázat, jak to nastartuje a nedokážu zapojit zdroj do zásuvky. Kdyby to bylo USB, zapojíš to do notebooku a jedeš. Tak já můžu nastartovat přes USB to Orange Pi Zero, ale nemá to obraz, takže neuvidíte, že to nastartovalo. Takže toto vám teda neukážu, to jsem se připravoval zbytečně. Takže pokud jde o tady ten DVI HDMI převodník, tak tam je potřeba nastavit nějaké bity a pak to funguje správně. A ten Armbian se na to jakoby zaměřil a má v tom, když to nastartuje, tak je tam nějaký příkaz, který se jmenuje H3 DISP, jako display, a ten má spoustu parametrů, kterýma se dají nastavit rozlišení, frekvence a vlastně všechny ty věci, jako jsme zvyklí z desktopu, takže funguje to tam v pořádku. Výborně, tak ještě nějaký dotaz tady, moment. Jeden se zeptal, jak jste říkal o to napájení přes POE. Je to, že jsou vyhrazené 4 drátky pro napájení a pak je tam 100 megabit, nebo je to full POE? Ano, to je pasivní POE, to znamená, že oni tam berou ty 4 dráty, které se používají na gigabit a právě schválně je nemají propojené rovnou, protože by to vlastně v gigabitovém switchi udělalo paseku, takže jsou tam jakoby pájecí body a dá se to jakoby propojit a pak je to tady to pasivní POE, takové to levné, to znamená, tam není ani napěťový převodník. A vlastně byste měli pustit... 5 voltů po tom Ethernetu teda se tam táhne?
Ale vlastně není problém, z mého pohledu není problém, když jsou tam ty plošky, tak je nepropojit přímo, ale dát tam nějaký převodník napětí. Přemýšlel jsem nad tím, protože vlastně ten standard pasivního, nebo standard, to není vůbec standard, ale to pasivní poje vlastně funguje tak, že tam něco člověk pošle a na druhé straně se něco stane. A já doma funguji na 5 voltech v pořádku celou dobu, mám takové ty, jenom takové ty rozdvojky, co se ten udělá, jenom tady ten napájecí konektor a to, a pouštím tam 5 voltů a funguju. Ale tady tím, že to není propájené, tak to buď člověk propájí na tvrdo, pak riskuje v gigabitové síti, že něco zničí, nebo tam může dát nějaké teoreticky ochranné diody, nebo tam může dát opravdu převodník napětí, nějaký ten step down a mohlo by to fungovat normálně v pořádku. Ale je to tady ten, po těch 4 drátech, ten pasivní. Zničit by se asi nic nemuselo, dokud to člověk nezapojí do opravdového poje switche, protože opravdový poje switch, pokud vím, tak tam pustí 24 V měkký zdroj a pokud tam netekuje 25 kOhmů zátěž, to znamená, když to teoreticky bude mít 25 kOhmů odpor, tak encyklopedie chodící. Dobře, tak děkuju. A ještě nějaký dotaz? Myslím, že se můžeme přesunout na oběd. No, tak to je odpověď. To je odpověď, děkuju. Takže děkujeme.